Dvořáková, televize RTM. V rámci festivalu nápadů se v Liberci zrodil opravdu jeden velký a také sladký nápad. V rámci zábavného odpoledne pro rodiny s dětmi se pekl 14-metrový jahodový koláč. Druhý ročník festivalu nápadů s podtitulem Vyrábíme radost se uskutečnil v prostorách Centra aktivního času v ulici Konopná v Liberci. Jednalo se o zábavné odpoledne plné her a soutěží pro rodiny s dětmi. Největší atrakcí a lákadlem byl však 14-metrový jahodový dort. Asi myslím, že nejdůležitější jsou jahody, kdy používáme na tady ten metrový koláč, 14-metrový koláč, 80 kg jahod. Měli jsme minulý rok akci tu samou, akorát byl ten koláč menší. Letos děláme 14 metrů, takže o něco větší. Takže příští rok to bude třeba už 20. Dá se říct. Výdělek z prodeje toho dortu 1 porce bude stát 20 korun, půjde na Centrum aktivního času tady v Konopné ulici, pro kterou vlastně ta akce se dělá. Na festivalu nápadů se podílelo hned několik neziskových organizací. Hlavními pořadateli byla obecně prospěšná společnost Maják a občanské sdružení Amos. Amos je při křesťanské základní škole Jana Amose Komenského v Růžodole a oni samozřejmě mají asi 20 klubů pod sebou, práce s dětmi od nejmenšího věku až po rodiče a ty kluby se tady prezentují. Takže mimo klasické atrakce, které tady jsou, různé kreativní dílničky, tady je pódiový program, kde 2 hodiny vystupují právě taneční kluby, hudební kluby, prostě všechny, které tam spadají pod ten Amos. Návštěvníci si rovněž mohli prohlédnout nízkoprahové zařízení Zakopaný pes, které provozuje obecně prospěšná společnost Maják. Jana Dvořáková, televize RTM.